Toman a lesní pana, František Ladislav Čelakovský. Večer před svatým Janem mluví sestra s Tomanem. Kam pojedeš, bratře milý, v této pozdní na noc chvíli? Na koníčku sedlané, čistě vyšperkované. Do podváje, vysivci. Musím ke své dívčici. Z nenadání nemám stání. Zas mě čekej za svítání. Dej sestřičko, dej novou košiličku kmentovou, kamizolku růžovou. Jiskra padla pod koníčkem, sestra volá za bratříčkem. Slyš to, mánku, radu mou, nedávej se doubravou, opět raději k svaté hoře, ať nemám po tobě hoře. Dej se raději v zápolí, ať mne srdce nebolí. Najel to mám doubravou, dal se cestičkou pravou a podhájí u myslivce nový domek jedna svíce. Hostí mnoho pospolu, jizba plná hovoru. Smutkem Toman obklopen, patří z koně do oken. Děvče láskou se jen rozpívá, na ženicha se usmívá. Otec jedná námluvy, matka hledí obsluhy. Jedli, pili, rozprávěli, dobrou vůli spolu měli. Nikdo na to nic nedbal, že kůň venku zařechtal a mládenec zavzdychal. Pana jenom snoubená, najednou se zarděla. Svědomí jí přece tlačí, šeptá, co si sestře mladší. Sestřička od večeře vyšla rychle za dveře. Tomane, Tomane, milá se ti dostane, jinému se dostane. Nechutil se s nám dosti, nesou tu bližší hosti, najdi sobě jiné štěstí. Toman koně zatočil, širé pole poskočil. Zaklal zuby, smračil čelo, kolem všecko neveselo. Půlnoc byla, měsíc zašel, sotva jezdec cestu našel. Prudce, hned pak loudavě, ubíral se doubravě. Všecky krásné hvězdičky do tmy slunce rozsypaly. Proč vy moje mladé dny? Ve tmách jste se zasypali. Jede doubravou, les šumí mu nad hlavou. Větřík chladný v noci fouká, nad úvalem sova houká. Koník blízká očima, koník stříhá ušima. Cupy dupy z houštiny, letí koník z mítiny. Na koníčku podkasaná, sedí v sobě lesní pana. Šaty půl má zelené, půl kadeřmi černěné. A ze svatojanských broučků svítí pásek na kloboučku. Třikrát kolem jako střela, v běhu koně objela. Pak Tománovi po boku vyrovnává v plavém skoku. Švarný hoku, bezloupej, bujným větrům žalostej. Jedna lítě opustila, nahradí jí stokrát jiná. To když svatce zpívala, oči se mu dívala. Lesní pana na koníčku, Toman cítí změnu v srdíčku. Jedou pospolu, měkký mechem do dolu. Pana Tomanu po boku vyrovnává v plavém skoku. Čvarný hoku, skloň se skloň, jenom dále se hmou hoň. Líbí-li se ti mé líce, mám radostí na tisíce. To když pana zpívala, za ruku ho ujala. Tomanovi lesky proudem, rolila se každým oudem. Jedou, dál a dál, podle řeky, podle skal. Pana Tomanovi po boku vyrovnává v plavém skoku. Čvarný hochu, můj si můj, k mému bytu se mnou pluj. Světla denního v mém domě věčně nebude tich, věčně nezrátil se tobě. To když pana zpívala, ústa jezdce rýbala, náročí ho objala. Tomanovi srdce plesá, ústu pouští, z koně klesá, do hlubiny prostřed lesa. Slunce vyšlo nad horu, skáče koník do dvoru, smutně hrabe pod kovou, řece zprávu nedobrou. Sestra k okně přeskočila a rukama zalomila. Bratře, bratříčku můj, kde skonal život smutný?
Thank you.